Ženaj za to, jo. Nemám. Jo, teď tam něco čuchlo někomu. Ne. Ale míře jsem na zelenou a poslední šíp. Ledaný? No, ale tam. Aha, vlastně. Ty seš dítě, já jsem to. Ne, tak nejseš dítě, tak seš větší dítě. Ale pak budeme tam ten největší nedostal koncentraci. A teď přes celých 20 metrů ještě za, nebo tam vůbec nedali. Pěkně, do hlavičky. No asi jo. No, se chtěli málo. Teď jsme ještě na kupič. Tady dobrovolník vyzbíráš. Tam taky asi nedoletíme. Já vůbec nemám šance do střely. Bude to někdo točit? Jo, jeden. Je tam. Ale vidíte, jestli mi lítají jakoby aspoň. Teď jo, ale já třeba to své úplně ta vročová je docela. No, na veltele. Ale já už mám taky. Já ale musím říct to. Tato! Tenhle. Tak, Co, žiješ? Chceš luk? Chceš čura? Nějaký tam Zajíš vyhodnocení, že jsou všichni někde před. že musíš dát ještě takovou. nebo tamhle dole teď nikdo není, ne? Hele, Nebo tam je to krásný za stromeček. Tady za ten, tam, Jo, tady tam za. dolů, víš, ty vodiči. Doběhni si tam. to jo, tam zapadneš, tam ti nikdo není. Počuji, že odběhou. Tam je to blíž, tam je to docela to. Tam, Tamhle bílá paní. Vidíte, počuji, jo. Tamhle za tím. Co tady dělá? Já nemám tohle. No já jsem si nemám. To bude do hlavy. Přímo do hlavy. Ať se to nevrátí. Ale tak mám žít. No ale tak ona šla na záchod. Tam naskočil lovec, posej. Jaký úchyl tam běhá. Neví co, bloudí levá, pravá, teď co? Jdi tam, běž dolů. V řízu. To jsem nechtěla vidět.
Teď mi z tebe zima. Máš až tady to Nechci tam vyčurat, prosím. Vychoď tam, čurá. Nevířat. je, ta si cíkne do bikiny teďko. Ježiši. To je situace. Ty jídel. Tak jo. Ale teď se ježi, no to si se nemohla vyčurat. Tak poběž. To je luk. Holky to mají těžký prostě. Ale to ti dělá sválně, viď? Uchylák je to. Nestihla jsi to, viď? Tak to doděláš, no, střílíš si tady a pak to docíkneš. Tamhle půjdeme pak na běžící. Hele, děti, no, pojďte děti střílet, pojďte děti to tam nafoukat. Ale tamhle můžeš jít za Já potřebuji taky. No. Pojď, tak jde. Už je tady, už je tady. Co? Jo, díky. Máš tam ten svůj útočnější. Ten je. A ono je to dobrý ve městě. Parku nestřelíš a nikoho neohrazíš, jo, to po 15-20 metrech to spadne na zem. Lidi chodí a koukají, jestli jako to do nich nepůjde. Zima z toho. Veď, mě taky. Mě je zima z toho ztracený očí. Dobrý Dádo, ještě tak metr vejš. Ty máš zrovna drahý, ty. Já si teda se tady najdu v tom, jak já se střílela. Ale mě by to tak nevadilo, jo? Kdybych sehnal ty inzerty a nic jiného mi tam nejde. Ty inzerty mě zachránily už tolikrát celý šíp, že se to vyplatí. Ještě vejš. Ale mám zase tu výhodu, že se ty nohy prokrvěj a rychle zahleju. Ještě od sebe Dádo trošku. Taky jsem se střelila ty klacky tam. Je to dobrý Dádo, střílíš do stejného místa. Dobré soustředí. Jsem myslel, že to vydržím, když to spočítáte. To nejde. Horu. Ale v gumákách tam No, na to skoro to. Hodně. Ještě víc, neboj se to. Dělám moc? Moc se neboj, to nepřestřelíš. Ale soustřel, super. Neboj se to jde nahoru. Fakt. No, paráda! No, super, no, to sami musíte znova. bo to natáhni až za ucho. Jež. A neslyšel jsem. Nesuchem, nesuchem. A už stejně jako předtím, jo, to To bylo jak Picasso. máš svůj nátek. Nahoru, to je Hezký, ono. hezký. To je ono. A přesně takhle, stejně. No do čtvrce, jo? No ten hlavní mě nebo Ten se nesmí trefit. musíme. To jde čtverec. Daj Budeš muničák. si ho tam máš. No, To je budovač. Ale to bylo taky dost marný. A tohle to jsme stříleli až do lesa. Jsem měla